My je fotíme všechny ty osobnosti v takový jako lehký nadsázce a trošku jako... Že si žehlí dres. Karel Gott si čistí svoje, jako ten si leští svoje ceny. Pan Polorajch, ten tady vaří plšáky. To je strašný. Možná uděláme něco taky s těma vašima cenama, nebo ne. Já teda nevím, že my jsme nám se ty nápady různě tak měnili, ale my jsme jako mysleli, že chceme, aby to bylo trošičku takový jako domáčtější, aby to nebylo úplně jako, že no, i třeba pan Gott má... Proto jsem takhle jako. Co kdyby jsme vzali to krmítko, dali bychom okolo slavíky a já bych je mohla krmit. Taky to jde, to je dobrý. Ty děti. Tak, přesně. Mám je tam všechny. Ono úplně všechny. Trošku. Míša, mě to tady nesypala. Jasný, super. Ty vypadáš tak hezky. Ty jsi hodná. Míša, by jako to opravdu bylo, že krmím jako. Aby jsem to jenom nedělala. Jsem zpívala 15 na tancovačkách tu písničku. Monday Shadow jsem se stála tak, když už tenkrát jsem uměla anglicky. Do té doby uměl stejně. Monday Shadow. Už fotíte, jo? Tady. 2004, 98, 2039. Tak tam. Takže co, budeš odešli? Už budeš teď dělat takhle na tebe ahoj. Kde? Tamhle jsou. Na shledanou. Děkuju moc. Ale hele, poslouchej, jak maskaj, hele. Hele. Je, já jsem tam byla moc. Už líbí tady ta v těch brýlích. Tamhle bychom, u toho bychom chtěli začít. To u auta. V kožešinách třeba na nějaký postýlce. Na postýlky? A vy to chcete dát tolik? To bude bleskový. 5 fotek. Ale takový nějaký korsetek třeba letnější by mohl být jako výborný pro bazén. No, mám je pěkný, ale kde? Musím do holčičárny. No co k tomu, jako kdybych měla černý, tak to pochopím. Jo. Chceš do toho uložit? Ano, mami. My jsme bydleli tam naproti v domě, kde není ani voda. Já bych poprosil ještě si třeba jako posunout zadkem jako víc dolů. Půl šestý jeden, neboj. Nebát se takových trošku víc jako modelkovských, takových klackovitých poz. Opřete se o ně klidně. Ty nechci žádný vrata. Dobře. Tebe taky zkoumám. A dostat tak to